Tenhle víkend tak má ve znamení střihu mého maturitního projektu, což je teda dokument o drag queens, což jste možná tady mohli ze storek trošku vyredukovat, protože jsem měla už x natáčecích dnů právě z několika drag queens. Každopádně, proč vám to tady vůbec říkám? Takže jsem trošku narazila na fail, protože jakoby pravidlo toho, jak má moc být dlouhý ten film, co natáčíme každý z nás ve třídě, tak má být 25 minut maximálně a já jakoby jsem u první drag queen, jakože ze tří, čtyř třeba, co tam budu mít, a už to má 13 minut, já jakoby nevím, co mám dělat. Já jakože vyloženě mám x milion materiálu a mám to na celovečerák a ne tady na 25 minut. Jakože fakt jsem úplně v háji. 15 minut, co mi teďka vychází jenom ta jako první část toho dokumentu, tak už je jakoby sestříhaná finálně, jo, skoro dejme tomu, jo, takže jakoby já ani nevím, proč vám tady říkám, protože s tím se nedá nějak pomoct a jakoby jenom chci říct, že jako dělat film na 25 minut je prostě